O kaprovi, který se chtěl stát cyklistou. Na dně Praskoleského rybníka, mezi Rákosím a starou vyhozenou pneumatikou, žila rodina Kaprova. Pan Kapr byl velevážený pán s dlouhým fousem, ke kterému si všechna místní zvířátka chodila pro radu a pro pomoc. O rybníku toho věděl hodně, protože ho měl proplavaný křížem krážem. Ještě jako mladý šupináč byl zapsán do knihy rekordů v Praskolesích v kategorii sprintové plavání. To když přeplaval za jedno odpoledne rybník 100krát tam a zpět. Znal každou chaluhu, měl spočítaný kdejaký rákos a přesně věděl, kolik ryb se v rybníce zrovna nachází. I na svá stará kolena, tedy ploutvé. Byl prostě pořád velký sportovec s tělem i duší. I tou svou kapří duší, která mu ale sloužila k tomu, aby mohl rychle vyplout na povrch a zaplout zase zpátky. Paní Kaprová na sport moc nebyla. Učila v pulecké školce a starala se o malé jikry. Její velkou vášní ale bylo vaření. V kuchyňce měla celou sadu smaltovaných hrnců po babičce, nejrůznější druhy pánviček, mističek a nabíraček. Jediný problém byl v tom, že voda v rybníce byla pořád studená a tak se v ní vůbec vařit nedalo. Paní Kaprová tak musela vařit rostravu, tedy vlastně nevařit, a protože nevařit jí nebavilo, našla si zálibu aspoň ve sbírání starých hrnců. A že pro ně nemusela chodit daleko. Na dně rybníka bylo takových vyhozených kousků habaděj. To víte, občas se najdou i takoví lidé, kteří si spletou skládku s rybníkem a vyklopí svůj odpad tam, což není pro ryby vůbec dobrá věc. Stanou se z nich pak trochu proti jejich vůli sběratelé nejrůznějších předmětů a to vede nejen k hromadění věcí, ale i k rodinným hádkám. Tak například pan Kapr tuhle zálibu ve sbírání hrnců své ženě netoleroval. Pokaždé, když donesla domů nový kousek, brblal si nesouhlasně pod fousy. Abys věděla, tohle tvoje sbírání věcí ti vůbec netoleruji, řekl vždycky jen tak mimochodem pan Kapr. Ale to bylo to jediné, co s tím mohl dělat, protože paní Kaprová měla vlastní hlavu a nenechala si do toho mluvit. A tak se jednou stalo, že do rybníka někdo vyhodil i staré jízdní kolo. Teď jsem se plula podívat ke hrázi, jestli tam náhodou nepřibyla nějaká nová poklička a představte si, někdo tam vyhodil kolo. Věřili byste tomu? Rozčilovala se při snídani paní Kaprová. Ani ne tak kvůli tomu, že si lidé dělají z rybníka skládku, ale spíš proto, že si chtěla ulovit další nádobí do své sbírky. Co je to kolo? Zeptal se udiveně Pepa Kapr, nejmladší člen rodiny. A to je taková blbost, na které šlapou dvojnožci. Přerušil jeho udivení tatínek a pokračoval v trénování rychlotemp. A proč to dělají? Nenechal se Pepa odbít. No, zamyslel se tatínek, aby se dostali rychleji z bodu A do bodu B. Tohle by ti líp vysvětlil strejda holub, víš, ten, co je vědec, doplnila maminka. Aha, a co to kolo? Pokračoval ve své otázce Pepa junior. Tedy dvojnožci, jak víme, chodí po dvou. Ale někdy to moc dlouho trvá a bolí je z toho nohy. Takže si vymysleli takovou blbost. Kolo, řekl opovržlivě tatínek, protože neuznával žádný sport, ke kterému se používalo víc než vlastní ploutve. Někteří na tom dokonce jezdí i závodně. To já, když jsem byl ještě mladý šupináč, byl jsem zapsán do knihy rekordů v Praskolesích v kategorii sprintové plavání, to když si přeplaval za jedno odpoledne rybník 100krát tam a zpět, doplnila ho maminka Kaprová. Takže když budu jezdit na kole, budu sportovec jako tatínek. A ještě navíc mě zapíšou do knihy Praskoleských rekordů, protože na kole poplavu v rybnice nejrychleji na světě a překonám rekord. Zaradoval se Pepa a celý šťastný začal objímat maminku i tatínka, protože to vypadalo, že konečně našel něco, co by mu mohlo jít. Pepa totiž už od jikry chtěl být jako tatínek, být nejrychlejším kaprem v okolí a dotáhnout to hodně daleko, aby na něj byli rodiče pyšní. Plavání mu ale moc nešlo.
a všechny ryby si z jeho plaveckého stylu dělali legraci. Pepa totiž plaval zásadně prsa. A tak hned po svém euforickém projevu vyskočil hebitě ze židle, nechal snídaní a vyrazil ke hrázi pro kolo. Neměli jsme mu říct, že kapr na kole jezdit nemůže, podíval se pan Kapr smutně na paní Kaprovou. Ta se ale zatvářila šťastně a řekla, proč by prosím tě zrovna kapr nemohl jezdit na kole? Když chce jezdit, tak bude jezdit a my ho v tom náležitě podpoříme. To už mezi tím Pepa dorazil k té části rybníka, kde se válely staré nepotřebné věci. Teď jen stačilo najít kolo a nasednout. Jak asi takové kolo vypadá? Přemýšlel chvíli Pepa a na malý okamžik ho napadlo, jestli to své cyklistické rozhodnutí trochu neuspíšil. Na velké hromadě ležely 3 páry starých pneumatik, jeden černý pytel s neidentifikovatelným obsahem a pak 2 menší pneumatiky, které spojovala podlouhlá růžová trubka. Uprostřed té trubky bylo hnědé sedátko a hned za ním růžový košíček ozdobený umělými kytičkami. To musí být určitě ono, zaradoval se Pepa, nasedl neobratně na kožené sedátko a ploutví se zapřel o jeden pedál. Na pedál na ten ještě dosáhl, ale řídítka byla na jeho přední ploutvičky příliš krátká. Podařilo se mu vystřihnout špičkového trojitého Rydbergera. 10 bodů z 10, kdyby byl ovšem krasobruslař. Udělal kotoul vpřed a jak dlouhý, tak široký se rozplácl na zem. Pokud jste někdy padali ve vodě a pokud jste byli někdy kapr, víte, že rozplácnout se na zem je poněkud složité a hlavně velmi, velmi pomalé. Voda má v tomhle hodně výhod. Třeba když plavete tak rychle, až se potíte, není to vůbec vidět. Stejně tak, když spadnete ve vodě z kola, pořád vlastně plavete a váš pád tím pádem dostane úplně jiný, zpomalený rozměr. Tenhle vodní paradox bohužel neměnil nic na skutečnosti, že Pepa na řídítka od svého vysněného růžového kola prostě nedosáhl. Haha, ozvalo se kdesi z rákosí, kapr, co jezdí na kole. Všichni rybí junioři z rybníka se seběhli podívat, co se to tu děje. To neumíš plavat, nebo co? Proč máš jako to kolo? Zakrněli ti ploutvé. Pokračovali nevybíravě dál a dělali si z Pepy legraci. Víte, pustit se do něčeho nového, i když se vám ostatní smějí, že na to nemáte, to chce velkou odvahu. Pepa to moc dobře věděl, dokonce tak nějak tušil, že to nebude úplně jednoduché. V celé jeho rodině ještě nebyl jediný předek kapr, který by někdy seděl na kole. Co ho ale pohánělo dopředu, kromě jeho odvahy, byla i vytrvalost a velká chuť něco dokázat. A protože byl vytrvalý po tatínkovi a po mamince měl svou hlavu, věděl, že to zvládne. Natáhl se k řídítkům, jen co mu jeho malé ploutvičky stačily, a dotlačil vší silou svoje nové růžové kolo domů. A pak se začaly dít věci. Každý den Pepa vstal o hodinu dřív, aby trénoval rovnováhu. Napřed hezky pravá ploutev na jednom pedálu, pak obě ploutve na obou pedálech. Na řídítka sice pořád ještě nedosáhl, ale naučil se jezdit bez držení. Výhodou jízdy bez držení, když jste kapr, totiž je, že si nemůžete vyrazit zuby. No a potom vždycky odpoledne, když připlul Pepa ze školy, si nasadil svou sportovní čelenku a proháněl se na kole z obyváku do koupelny a zase zpátky. Občas se mu ale ještě úplně nepodařilo udržet balanc, takže to vzal přes maminčiny smaltované hrnce, nebo sejmul tatínka dívajícího se zrovna na podvodní zprávy. Ježišmarja Josefe, takhle by to nešlo, ozval se tatínek, zrovna když mu Pepa omylem přejel ploutev. Jezdíš tu kolem s tím kolem naprosto neorganizovaně. Pojď, něco ti ukážu. Pobídl Pepu tatínek a vyrazili spolu s kolem ven. Pan Kapr byl i po těch letech ve formě. A i když už to bylo dávno, co přeplaval za jedno odpoledne rybník 100krát tam a zpět, pořád měl buchtičky na šupinách.
Myslím, že nastal čas, abych ti pověděl, jak jsem tenkrát zvládl udělat rekord ve sprintovém plavání. Pepa napjatě čekal na to obří rodinné tajemství, které se tradovalo v jeho rodině už po celé kapří generace a díky kterému svého tatínka vždycky viděl jako superkapra. Pan Kapr se nahnul k Pepovu vnitřnímu uchu a až do Weberova aparátu, který slouží kaprům jako spojka sluchového ústrojí s plynovým měchýřem, mu pošeptal: Co přesně tatínek Kapr svému synovi tenkrát řekl, nevíme. Co ale víme, že hned druhý den ráno vyrazil Pepa na kole do školy, aniž by komukoliv přejel ploutev a aniž by ztratil balanc. Proháněl se rybníkem jako vítr a nikdy už z kola nespadnul. Někteří kapři si myslí, že za to mohlo to rodinné tajemství, kterému pan Kapr předal. Jiní zase tvrdí, že to bylo jistě Pepovou pílí, vytrvalostí a chutí něco dokázat. No, možná to bylo od každého něco. Jak ale Pepa nakonec dosáhl na řídítka, zůstane navždy zahaleno tajemstvím.